SKčka jdou in, takže oni nepotřebují engage Fnatic. Fnatic by potřebovali engage, tady je Odo trošku podle mě ztracený v tom team kompu. Že se mu nelíbí ten Fnatic komp, protože nemají engage, ale legit fakt nepotřebuješ engage, pokud enemy team má team komp o tom, že engageuje do tebe. Oh, and there it is. But yeah, I do think that it's gonna be shaping tak up jo. a bot lane or like a bot side. Posunu tohle. I do expect both junglers to be fighting to the bot side because I feel like if I'm looking at Fnatic side, I want to leave Oscar alone because he seems like he has the sort of champion, even though it's Pantheon Gwen. It looks Možná si budu muset oběhnout na záchod, protože to jídlo, co jsem snědl, tak očividně nebylo dobrý. Normálně tady bojuju s tím. Jsem toho vězí udělal a pak jsem ho celý den nechal na pánvičce, takže to možná, víš jak, to mletý maso. Mám z toho nafouklý bříško a bolí. Bude velký bobík bude. Nedostane i carry Fnaticů outrange? Ne, vůbec. Má 575 range, je to velký range a SKčka nemají long range komp. So that's what I think is going to be happening. Just both junglers going to the bot lane and just making a fist fight. Čauky mňauky, kde je humanoid? Ukaž, já se podívám, jestli mu napíšu. Disable. Čau, Maro. Chceš koukat se mnou na Fnatic? Let's go. Napsal jsem mu na Discord. Yeah, it is definitely needed because Rumble's biggest opportunity to find lethal or find good trades is the overheat. Yep. So jaká ta nová postava AD carry je strašně zábavná a silná. Mega mě baví. Dívej, co dělá prostě, vidíš to? Už level 1, nastakovaný lethal, týpek 0 HP, půlka HP. Málo která postava na botu je tak silná jako Yunara, level 1, level 2. Ten champ je broken level 1, level 2. Dívej, co to je jako za damage, bro. No tak hele, Mára, já jsem napsal Márovi, klidně se může se mnou podívat jenom na Vitality, jestli se nechce koukat na Fnatic versus SK, že jo. Jsem mu napsal, uvidím co to. Ale jako tenhle botlane matchup je dark shit. Dobrý na té Junaře je to, že ty třeba pušneš tři vlny a pak dáš base a koupíš si kal. Protože ten kal je, ty když dáš auto kvéčko a to kvéčko hituje 6 minionů, tak ti to dá 18 lifesteal, 18 HPček lifestealuješ per autotek, což je broken. You don't really need more tools to win, right? If you're just gonna find yourself in mid game where you're just like everyone is winning pretty much, but in the mid lane, it is also going quite well. He is quite. Ale serou mě ty homeguardy, to je prostě, ty homeguardy jsou tak annoying, protože ty třeba vyhraješ linku a enemy. Dřív, když si recallnul, tak si ztratil třeba celou vlnu, když si recallnul, ale teďka s těma homeguardama ty prohraješ linku, resetneš a ztratíš 2 miniony. Je to hrozný. Ta hra je udělaná fakt prostě nulovej punish pro nuby. Mě ta hra bavila mnohem víc, když prostě si mohl udělat to, že týpek měl prostě 10 CS, když jsi měl 100 CS. Co to bylo za flash upset, bro? This is gonna hurt Razork a bit in the long run because I feel like now Skins has the opportunity to cross into his top side and invade his sector. Chci se vyhnout přílišnému snowballu, no to jo. Nemáš delay ze zvuku. Mám trošičku delay, protože pouštím audio z Twitchu. Já to dám na YouTube, jo, asi. Mám tak 0,5 vteřiny delay. Vydrž? OK. Teď budu mít delay větší, ale fixnu to. Luckily, Fnatic already did their due diligence and had a ward to cover a potential early roam. Yeah, this is gonna be one of these sleep dragon games, but I feel like given the... No, we can't. No, first pass, they need to give you an EU classic. Let's fight for 30 minutes and then one team throws and everything falls apart. Tak, 5-0-3.
5-0-4 a teďka to synknu, jo? Teď. Hotovo, synknu to. No není, oni, zase se tam něco pokazilo, takže to hitpointu nejede to audio. Around the grabs, unless Fnatic finds this window right now with Upset's prio. Upset is looking to get first push there. Pings on the bottom side, and Razork is passing down bot. So it is an angle to take Drake. An angle that SK aren't really well equipped to respond to. As you highlighted, Skeens, he cleared bot side before, so now he's forced up to the top side. That's why the slow push here is so nice from Fnatic, because when you hit the wave in this sort of state, you're pretty much, you hold the control. You don't need to cash in on when you want it to actually crash. You have the choice, and what they will want to do is that when Razork is finishing his full clear, Hraje to potichu, že? when they will cash in on the wave and make it crash to the tower. So this way, everything is efficient. Tak. Unless the fight starts. Já se těším na tu Yunaru, fakt mě ten čas strašně baví, já nevím proč, ale strašně mě to baví. Hlavně bych si to chtěl, hlavně když to hraju, tak mě to hrozně baví. OK, Dan all in, Oscar má flash, když tak. 3v3 na botu, 3v3 na botu, tady se nastakuje Yunara, jdou do Brauma, to je ne. Že je poby lepší než humanoid, to je těžko říct zatím. To by bavilo lečko, jen když hraju Yunaru. Jenom když hraju Yunaru. Well, they didn't catch it at all, and they just kind of blundered this whole opportunity, because even now, well, I guess they can start the slow push right now, but I feel like that was a great opening for Fnatic to risk control. A dáme mage arenu po lolečku. Loopy má flash? Nemá flash, je dead. Nechává to Upsetovi, měl bys to vzít, Wukong potřebuje killy. Wukong potřebuje killy. If you're Pantheon, if you're Skeens, you just walk bot lane, you're like, yo, bot lane, are you okay? I just gave you prio, and they're like, yeah, we're fine. And then all of a sudden, the little monkey comes back and just spins the stick around you, and then you just die, and all of a sudden... Jinak to nepotřebuje. Jako každý idičko potřebuje killy, ale... Wukong je fakt nutný skillama, potřebuješ mít killy. He is so annoying, he's just pure He literally laughs in the ulti sound. It is very annoying. That is quite good. I really liked when, like last year when people played this champ, it looked useless. Jaký týmkom si myslíš, že je better? Ten vpravo. I'm just saying, I've seen way Kvůli Yunara Braum tam týpci dostali totální counterpick na botu a ta hra bude hard. Ale je to tak 60-40 pro Fnatic. Není to zase tak velký, jako není to game breaking. On staví Blade First na tu Yunaru. To jsem viděl a chtěl vyzkoušet. Že Blade First je nejlepší in ten. Že to má hrozně velký win rate a přišlo mi to, že to jako dává největší smysl. Protože ty ten Blade aplikuješ tím kvečkem na všechny targety potom. SK scalují líp. Ani moc ne. Moc drahý item, není Blade, není. Kolik? 3200? Všechno stojí, všechno je drahý za AD carry. Ale 3 gruby zase, kamo Fnatic. A už to sfixli. Víš, co je šílený? Že legit prostě Fnatic objective control je nulová. Každou hru oni ztrácí prostě 3 gruby. A i Draka minule ztráceli. Všechno jim prostě berou. Teď aspoň mají toho Draka, ty vole. Že je tu někdo Gaužu lidí. Kolik lidí je v chatu? Odo s Drakosem jsou mega good. Kámo, to mě mrzí, že jsem s Drakosem nekastil, že oni chtěli, abych to, co dělá teďka Odo, tak oni chtěli, abych to dělal já v roce 2021. Ale kdybych to dělal, tak bych pak nezažil 100 Thieves. A 100 Thieves bylo worth. Mega worth. In bot lane, at least, it's tough for them to get control. Looks like Upset is going to be going for Blade of the Rune King. Obviously works very nicely with the fully sacked Yunara Q. That's something new I haven't seen. Razork. Okay, dobrý flash. Shockwave also missing, so high value. By si japoval, jo. Shockwave for flash is always worth. I mean, maybe he was going to flash anyway, but slow cooldown. Jako to castingi by pro mě bylo lepší peněžně.
a lepší kariéra a než trénování, ale kdo ví, co bych zažil jako ten caster. A jestli bych vůbec byl úspěšný, TBH. OK, Loop je zde. Nechaj to komu? Wukongovi by to měli dát, legit. Oni to nechají upsetovi. Jaj. Tady by bylo lepší fakt Wukongovi. Dívej, Odek. Of course, it's always upset. Klasický kámo, to chytá strays, vole, upset i od odoho prostě. Bože můj, vidím 10 a my region, Tome, je to gone. Jako náš region je dog shit. SK je dog shit, všichni jsou dog shit, to je GG. Vemte IRL team. Tak slyšíte dobře castry přeze mě, nebo? Dostat to nes do LEC, real, to by zachránilo. Ale někdo to musí zaplatit, protože Kidrelvi se to platit nechce. I když týpeček má 50 000 € za jeden stream, tak se mu nechce platit, no. Synek, let's go! Čau. Tyjo, po 5 dnech dono, let's go! Čau, je Caitlyn a se nahratelná v low elu, no jasný. Cokoliv je hratelný v low elu. Cadrel vzal EVC, ne? To musela být slušná částka, no to si píš, že byla. To si kurva píš, že byla. To jako, pokud on má 50 000 € jenom prostě z ad revenue a ze subů, z jednoho streamu, tak tam ty vole od Arbáčů měl třeba 200 000. Mára nechce co-streamovat s tebou. OK, já jsem ho psal na Discordu. Ne, ještě mi nepsal. Říkal, že bych chtěl, ale je AFK teďka, podle mě. Hedin má taky několik tisíc za stream a stejně si od mě teda koupit 5 eurové hry sám, to nechápu. Mára hraje Vovko, má důležitější věci na práci. GG. Hraje Season of Discovery, Tome? Ale už má Blade, Junara. Teďka na Bladeu je strašně, jako teď, ty vole, ten champ zabije Kaisu 1v1 tím, že right klikne na ní. Riot Games design team. That's the same. That's a sneaky little one. But at the same time, it's the same with Irelia, because Gwen is in the game as well. Gwen is pretty much just all. Nejsou moc náhle K3, oproti mě. Yeah, we can bring it back. And to be fair, it was as broken as old Aurelia for a long time. Kraken je crazy strong. Podle mě Blade je silnější. Old Aurelia was fun. Old Aurelia, most people nowadays. For who? For the guy who was playing it, of course. I hated playing against him. To není z toho masa blbě. So much fine. 2 seconds point click CC. Great champion as long as no one plays it but me. Yes. Now with SK, even though I feel like they've been falling behind a little bit, I do like this sort of control they have, because that dragon side is lit up like a Christmas tree. They have so much defensive wards. Not so much offensively, but that circle of 3 pings that is happening in the jungle is beautiful to see. It's gonna match a flank, but at the same time, it might just be bait wards. Because realistically, it's nice to have those wards, but would you like them in a more aggressive place? I would say yes. Ooh, and Pantheon, where are you flying? Might not have the wards, but they do have the Pantheon. Upset forced to ult, honestly, though. really ward. Transcends uses the dash out. Utility ultimate for such a combat-oriented spell, or like ultimate, this is actually shaping up. AB se drží proti Pobimu, drží. OK. Razork. Minus. Kde je Junara? Je tam. Upset, dívej damage, bum. Rise je dead, bum, dívej, damage, bum. Možná, tak zase tak velký damage to nemá. Ale Real má to damage. No a Oscar klasický solo bolo, GG. Replace Oscar fast.
expected something well to happen for SK because man, that engage was just a little bit too early. You could see that they thought. Ten je mrtvej taky, halo? Ne, není. Hitnul hook. Dobré. Jsem myslel, že mu Mickey flashne do hooku. Tady jako nechápu, proč Mickey neflashnul do hooku, aby bloknul hook a zabili ho. Byl dead. To by bylo legit Dwarf a upset by byl 4-0. Takže díváme se. Loopy hookne Brauma, GG, vole, prostě piknout Nautiluse, když je Braum open. Oni zabanovali co? Lucian Rakan? 4-5 a pak blind piknou Nautiluse, jsou prasata hovacký, zaslouží si prohrát. Disgusting. Braum je nejvíc OP support, legit, a oni mu prostě dají free Nautilus, free angle, aby to piknul ten Braum. Kraken dává víc teda, ani pičů. Kraken taky scaluje. No, 1400 upsedík. Tahle Junara bude strong, hoši. Jsem strašně zvědavý na ten damage na 2 a 3 itemech. S tímhle buildem nejdeš co jako třetí item? Infinity Age furt. But the question is, are we going to get another 2v2 fist fight? Oscar is called for support from Mr. X here. Oscar, my point, they're not gonna stop it, just gonna do it like that. I mean, Rumble is just a machine. If you're a bot, you can be 1v5. 3 people committed bot side, so you're right, Herald just goes down. Yeah, well... Nechápu, jak se ten Oscar drží dlouho v Fnatic. Je levnej. Kámo, esport je teďka fakt jako... Jak to říct? Není levnej. Jak to? Jsem myslel, že je aspoň levnej. Zoomneš webku prostě trošku. OK, Fnatic 2 turety, ty jednička, ty dvojka, krása, krása. No, ale Oscar 0-2, Mickey umřel, to je jedno. Kdo umřel? Rice? Nebo kdo dostal killy? Tome, a ten Dardo tam furt nějak je v tom Fnatic? Furt tam nějak je, že ta svině. Tady je hate watching Fnatic, hoši, tady není nic jiného, OK? Musíme si to uvědomit. Odzumneš webku trochu za 500. Looked away for a second, and then they had lost all control of top side. So I was kind of hoping they would be in a bit better position to fight, but... Yeah, usually when you're losing, you're looking for trades, and the winning team looks to, how to say, to stop those trades, but at the same time, man, Herald is just such a tempo swing that you really need to match, or at least slow the game down. Gwen bude stříhat, nebude stříhat nic. Absolutně nebude stříhat nic, bro. Jediný, co bude stříhat, je Oscar, který zase umírá. Bro, ale co ten Oscar dělá? Proč vůbec kontestí vlnu? Panton může skákat na toho debila non-stop. Well, it's not really the worst of that. I mean, it sucks, right? But at the same time, it's not the worst of this because what's happening here is that Fnatic gets a cross map. They'll get both jungle camps, pretty much all 3 camps. They'll get both tier 1. Well, Odo má pravdu, ale but at the same time, it's not bad. But I still would have liked to see this. Ale nemusel kontestit vůbec. I do feel like yesterday we've seen this often from Oscar, when it comes to mid game, this sort of dead time between objectives when it comes to the map. To zaplaka, že jsi to zhodálil. Mid game, you're pretty much gonna get one shot on the wave. It feels like he's overreaching for these sort of sideways, where in reality he to mám nějak divně ustřihnutý totiž. For the wave to come to him because the team is already getting a lead somewhere else. Yeah. Sometimes tough, it seems, to make that call for him. Of course, moc vpravo, málo ustřihnutý a vlevo. Fnatic were quick on the cross map to get the bot lane tower, but done powerful enough, and with the power of the grubs that we mentioned earlier, can at least get the full tower traded back. And he's shaping up to be a big threat, honestly, because with these 2 items, I was expecting Rumble to be really strong, but right now, Rumble, he's kind of useless walking into this next objective fight. When I look at Gwen here, all of a sudden, I feel like Tinkoff is swinging. I see the Odo chápe, že Oscar kontestí vlnu, keď trénuje Bausa každý den. Nejsem vycendrovaný.
puts more pressure on Mickey Tak. with the unbreakable, right? The power of the Braum to mitigate that. Čet, vy máte power, OCD? to mitigate the Gwen ultimate. But need to see if Dobrý, the connection jsem vycentrovaný. is there to find the flank in the team fight. For now he's just Lolko nebylo setnutý jako hra doteď. Test this Drake. Really awkward. It is just Chemtech soul, but it is soul point, and this time around Oscar more content to do nothing. Just uses the ult, backs away, recognizes that the team is on the Čet, ale já Drake. se musím dívat na tu videohru, ne na to, jestli jsem centrovaný nebo ne na kameře. Kvůli vašemu OCD. The spectator objectives? You know, yeah, just spectating objectives is the worst, because even though the rumble is very annoying, right? Ještě tu webku trochu zmenší. You should be looking for something. Nic vás mrdne. Fakt. You don't really have a lot of time or a lot of trade for this objective, and Fnatic can just keep on Počkej, Junara mezi tím už má 2 itemy, teď si půjde pro BF asi, že jo? Nebo pro co půjde? Pro pickaxe? Aba not sure if he can walk up here. BF, jo. Despite the kind of extra people they left around the bottom side, you can see the vision that we highlighted earlier in the bottom side, those 3 control wards, it's mostly still there. It's just that vision is so defensive, it doesn't really give them any control. Yeah, Fnatic just didn't walk past their line because they have no motivation. Brazer finally finds this ward, but at the same time the game has 3 draci, OK, Atakan je up, Drak za Soula za 4 fighty, nebo za 4 minuty. Začínají to, tady by to měli kontestit, ale SKčka. To by bylo, to 100% musí být kontest, nějaký TP, nemají TP? Stíhaj to, nestíhaj to? TP, počkej, TP. 4K. Late. Co dělá Abe? Nemá flash a jde in? Okej. Oj. No tak to já jsem chtěl tady, aby SK hráli trošku líp, ale... Počkej, upset, dívej jak dává damage do všech. Broken. And everything's just falling apart right there because Dindon is TPing so late, and at the same time you can see the desperation on SK. They're really trying to find an engage, but when you don't have people in position and you're relying on Pantheon to just walk in, even if you ult in with Nautilus and you find engage. Takže SKčka prodávají spot příští split, nebo? This was disastrous. Nebo jakoby... Já se bojím, co dělá ta Junara, jestli něco reálně dělá. Ok, flash ult, Junara jump in a teďka hituje všechny. Hituje raz, dva, tři lidi hitovala. A Gwen, tyjo, nic moc. Ahoj Veny, ahoj. Dneska budeme fandit Karzimu. And that's the thing, when I was looking at this team comp, I felt like SK in an even game, they would be winning, because I felt like they were going to be finding these angles where, you know, maybe in the setup phase you can find this sort of hook or this sort of engage. But Fnatic, that's also what they're banking on. You know, getting leads. When I said that they're looking to handshake their team, you're getting leads and you're putting the Braum in front. How are you going to walk past them? 1 or 2k goal lead at 10 minutes was enough to just make this snowball happen. Yeah. In the midst of your point though, Poby did throw out a random shockwave. Did not connect. OK, flash Wukong. Up se tam střílí. Ale reálně jsem čekal, že to bude mít větší damage. A má zatím jenom 2,5 itemu, no. Poby going in, flash forward for Mickey, doesn't quite get the angle, another double kill to come through, this is a slaughter. Abedage was just TPing there for a fight super late, no. They just tanked this minion wave, it's game over, Abedage got the next wave, but honestly this 24 minut. There's no way Rice can just clear this wave, and honestly to je end, no. From escape, but it's been a tale of desperation for the last 5 minutes when it comes to the objectives. Well, Razor. Bit of desperation, Razor gives them 1 kill back. Typuje kokota, co děje? Alright, that was a rough one. I think it's safe to say Fnatic confident in control. Oscar did get picked a few times, but not enough. Tak, kdo má lepší draft? Chat, kdo má průměrný věk lidí v chatu je 24,45. Chat, takže vám je průměrný věk u mě je 25 let, no tak to je extrém, what the fuck? Správně by tam bylo dobrý, že hele, cokoliv, co někdo napsal pod 16 nebo 15 neber v potaz a cokoliv, co někdo napsal nad
35 neber v potaz, nebo nad 40, protože tam lidi psali píčoviny. Abe needs to take over this matchup and do a lot more in the game because typically we've been seeing SK be proactive more towards these objectives around the dragon, around the grabs, around the herald. That's where most of their leads came from. Lidi pod 16, jo, spíš lidi pod 13, pod 14 bych nepočítal. To je diskriminace. Já nemám tak mladou audience, no. Že pod 13 tady podle mě nikdo není. Because they have a good comp, but at the same time, you need to get creative in the early game. Can be difficult. I think Že kolik máš lidí u Minecraftu? Probably the strongest player individually in the early game. He wasn't able to, like last game was a bit rough. He did pay attention bot lane, but also, you know, kind of got a little bit bamboozled by Razork there on the repeat gank bot. Čet, ale to znamená, že vy máte lové, vám není 13 až 18, co nemáte lové, nebo až 21. Moje komunita má lovásky, jojo. Takže baitit víc dona, píšu si. Moje komunita, lovatá komunita, jenom baitit víc dona, víc top donoboxu. Máme lové a nedáme, jo, já to z vás vybejtím nějak. Raději to dám na automaty. To je lepší ruleta než automaty. Zase dostávají level 1 gapnuto. Past minute 6, past minute 7 when Cassandra is gonna buy a chain vest, he's gonna rock up, be like, okay, I'm a tank, what you gonna do? We're gonna see a power drop from Jace, but at the same time still, all eyes on mid lane, all eyes on the jungler. Yep. Průměrný věk je 24 let, to ne, ok. 24 let mám průměrně. So it's great, but is it really that great? He needs to go on a little trip to find some chimes. Yeah, good shout. Obviously chimes a ton of mana. Blackjack clears. Blackjack musíš vědět, kdy brát karty a kdy ne. Ruleta prostě dáš za červenou nebo tu. Nebo černou. Aký je váš věk, anketa? Aha. It's like you can't really interact top lane so much because there's the nature of the matchups. So there's no reason to actually go there. You just need to find again. Se divím, že Oscar nehraje vole Xanteho. Že to je jeho champ. To je reálně jeden z mála champů, co Oscar zahrál na dobrý úrovni. A teď ten Xante je dobrý, že dostal buff. Nemám, teď jsem objednával auto. Holové, pochlup se nám, co jsi objednával za auto. A jak dlouho je čekačka na to auto? To je early game, to nikoho nezajímá early game, že ne? Počkej, Dan se tam nějak ztratil, ale je to Xante. Joho. I told you the language is good. The Spanish is kicking in hard. I don't know what he's saying, but it seems to be working. Yeah. Whatever he's picking up. Oh. Reálně teď Oscar má nejlepší performance své kariéry, to bych nesouhlasil. Nejlepší performance své kariéry měl hnedka z první 2 splity, nebo první 3 splity v Fnatic. Hypotéka 2 děti sežere dost velkou část výdělku. Ty vole. The gromp is coming up for skins as well, but now you're just gonna see the typical 2 full clears from the junglers into realistically a contest for the dragon. So this bot, in the next minute is gonna be very important, but at the same time we missed. První rozhodně ne, první asi ne, no. To bylo až Tomáš tam přišel, tak Oscar měl dobrou tu. Já jako je 7 exclusive, 1.6, co absolutně nevím, co to je. Ale kouknu se na Google. Čínský SUV. Bez prdele čínský auta jsou dobrý. Obrázky. To vypadá dobře. V té zelené barvě to vypadá mega dobře, WTF. To je elektrický? Kde je humanoid? V Berlíně. Humanoidovi se rozbilo auto, když šel na zápas. Čad dneska nehraje. Real. Byl jsem to auto. Měl si koupit čínský auto.
And while Lucian isn't a pick that we necessarily immediately associate with him, when you're playing against your best champion, you're definitely going to know how to exploit. To čínský auto vyšlo za půl mega jenom. Tak to je topovka za tu cenu. Tak, Xante je ty vole, ale jako even na CSK zatím. Všichni jsou skoro even na CSK. První dráček. První dráček. Já se na to auto pak podívám sobě, já to mám rozkliklý tady. Jo, vidím ten interiér. Ty pičo, tam je televize, ne? Vole, v tom interiéru. Já vám to pak ukážu. Mezi hrama. Taky plánuji teďka kupovat auto. A co budeš kupovat, Safarič? Benzín nebo PHEV, já beru benzín. Dobrá, dobrá. Okay, Oscar zas... Konečně bude mít první klíček. Pozor. Já, on to mysnul. Kámo, kdyby to trefil, ježiš, on mysnul i to druhý kvéčko, pane bože. By mohl aspoň forznout flash. When you look at Cassandra, he's getting ganked, you never know how it's gonna go. You do never know how it's going to go. That's a good call. The good news for SK is, while they did lose their top laner, they got the Drake. And they're keeping pressure up on the dost tam hodí, ne? Na ten cast. I like the Fnatic got a cross-map play, Líbí se mi to. SK still had an objectives. I mean, honestly, if I'm the tank this game, if I'm Dundun and I just died, you know... To je dobrý auto, Safarič, to je dobrý auto. You know, it's just... Hondy a Toyoty jsou nejspolehlivější auta. Tisíc golďásků advantage. Rozložení na top jungle. Okay. The Cassandra is there, you are forced to match it because realistically the chase is gonna get dove, Cassandra is not gonna get dove, so you're forced into this sort of standstill that you are forced to break. Sobě ty taky plánuješ nákup auta a ten plán bude 5letý plán, kdy nakoupíš auto, nebo jak dlouho to bude plán? Co máš ty za auto? Nemám. Odešlo turbo. Dneska jsem jel v mamčině, rodiče si koupili nějaký nový auto za 600 000 nebo něco a dali mě a Tomášovi jejich starý auto i30 Hyundai nebo i20 Hyundai, něco takového, nějaký malej bobik to je. Má to 200 000 km nalítáno a docela to jakoby brečí, když to jede. Ale měl jsem toho radost, že mám vrum vrum zas z bodu A do bodu B. Ty piče, vy máte to rodičov byt a ještě aj auto, vidíš to. Normálně povolání syn. Někteří mají povolání syn, Medjoury za 3 miliony, my máme taky povolání syn. Ale trošku jinak. Ale nestěžuju si vůbec. Proč odešlo to auto? Tomáš to potáčel. Tomáš si něco udělal. Mně to auto jelo a turbo bylo úplně v pořádku, 100% v pořádku. V momentě, kdy s tím začal jezdit Tomáš, tak to odešlo. This is pretty fantastic, yeah, because again, the concern is that every time Abadoga gets this push, that he can just roam, he can impact the rest of the map, but that really hasn't been the case so far. He has not been super active on the map. Čet, dneska začnu se věnovat hře, jo, ale když jsme u těch aut, dneska jsem se díval na podcast s Moonem a bylo mi zle z naší společnosti, kdy prostě Moon vysvětloval, že si koupil Lambo, aby zaujmul pozornost a že od té doby, co si koupil Lambo a tím jakoby zaujmul ty děcka a prostě ty lidi, tak má trojnásobný views na YouTube. Ty prostě, aby si zaujmul pozornost, tak buď musíš být totální herec, klip farmit jak kokot, líst hovnama, dělat fake drama, a nebo prostě mít drahý auto, aby lidi o tebe měli zájem. To je, kámo, mě zle z dnešní doby. A nebo dělat OnlyFans. I don't actually know where Cassandra is from. I know he fights giant monsters. Is it Shurima? No, I don't know. I'm not sure. I'm not a lore guy. You asked the wrong person. Yeah. At the same time, neoplatí se opravovat to turbo, no, v tom Superbu. Fnatic is winning this early game quite hard without really needing to do much.
They're very casually moving their way through it, building these individual gold leads. Matching on other sides of the map. Já dneska slyšel od Kid Ivna, že pokud ti je 18 a nevyděláváš 100 000, tak si loser. To je v piči. Come on. Žijeme ve společnosti. Čest, vole, pokud vám není 18 a nemáte miliony na účtu a nevyděláváte 100 000 měsíčně a nemáte kurz na to, jak být úspěšní a nejezdíte v Porsche 911 GT3 RS, tak jste nuly, skurvený nuly. A nezakopne o vás ani 5 z 10 holka. Andrew Tate, vole, let's go. Yeah, he definitely needs. Well, we're gonna see it later. When we're gonna see tier 1 starting to fall, that's when we're gonna see Abe just walk through a side lane and look for something and open up behind the top net. Because if there's one target that I feel like is gonna be caught in the next 5 to 10 minutes, Vykřičí klip, GG. I don't really think you can catch it realistically. So Chase the sort of champion that he needs to keep accelerating the game to. Tohle půjde na Facebook a pofarmíme boomer komentáře. Ježišmarja, pak ty vole boomeři mě budou hantit a budou vole se mě snažit ragebaitovat jak Vojtu. To bude GG. A víš, co je nejhorší na těch facebookových boomerech? Oni fakt jako, oni zvládli umění ragebaitu na 10 z 10. Fakt. Čauko, Stimpy, čauko. Tak, 1600 goldňásku div. Všeobecně prostě krom jednoho killu se tady nic nestalo. Je to čistě laning phase, protože SK prostě papírově hráči stojí za hovno. A ekvivalent toho, že prostě nevydělávají 100 000 v 18 měsíčně a nemají kurz na to být úspěšní SK hráči. Zatímco Fnatic hráči očividně ten kurz mají. OK, ultimátka, double, dobrá, jojojoj, poby ultimátko, dobrý kolaps. GG, papa SK. Has it popped the teleport? Not going to come down. 2 quick kills for Fnatic. It was SK with advantage in positioning, but jak vypadala první hra, podobně. SK se tak jako přehli a dostali tak jak. Ale poby dobrá ultimátka, no, dobrý kolaps. Ale já vůbec nevím, co tam SK jako dělají. Proč tam jako. Bude dneska match arena, po hře 30 minut, 40 minut. Dívej, oni dají prostě celou dobu avkujou. Že tady ty jakoby, když ty máš, jednak oni mají top prio, aby Jace movenul, a druhá ty, když chceš takhle do botu havrnout, tak havruješ jenom jakoby k té pink wardě, co tam je. A nejdeš hlouběji. We are cooked. Yeah. That is true. After analysis. I love when they do the job for us. It's just so succinct. They're getting cooked. Friends, viewers, audience, chat. Yeah. Poby hraje pěkně. Pěkně hraje laning fázi, ale jako mimo laning fázi, a není to jakoby něco insane. Tohle by udělal každý jonáš mi přijde. Máš prostě top lane move. OK, Bard záchrana, Bard potanul. Tady to ještě trnou. Razork ještě žije. Žije. Ultimátka, boom. Co z toho? Nic. Nic. Počkej. Ezreal go in. Ezreal to trošičku posral. Nemá damage. Střílí jak blázen. Ale jako Jone celou dobu bere turetu na botu, takže mega good pro Fnatic. A Maoka ještě tam vzal Wraithy, Redko a golemy veme. Ojojoj, nechali se odchytit. Ojojoj. Tak to už není dobré. Ojojoj. Yeah, it's one of those situations when you feel like, is the play over? Because the answer was yes the first 2 times, and now it's like, surely they're not gonna try again, and they did, but honestly, props to escape because they were with backs against the wall, even though I felt like... Tady máme Fnatic bingo, starý dobrý. Poby je v pohodě hráč, je. Za mě velice v pohodě hráč, je konsistentní, ale jakoby uvidíme, co to jako bude znamenat. Fnatic mají problém s tím, že nejsou týmový tým. Ne, že individuálně nejsou dobří.
Fnatic mají právě individuálně tak jako dobrý hráče, jako je třeba Upset je mega dobrý, Mickey je mega dobrý, Razork je dostatečně dobrý, Bobby je jako taky dostatečně dobrý, možná i mega dobrý. Na to, aby prostě byli top 4, jenom s tím, že mají prostě tyhle hráče. Na vyšší pozičku budou muset hrát trošku týmově. It's always so pleasant to watch The OP champions fight each other. Yeah, I agree. Why is every champion with a 3-stack Q just like? It's so cool, no? Yeah. It's like 1, 2, and then on the third one it's dopamine. Yeah, it is max dopamine. But I always feel like it's supposed to feel like there's. Sedí si dobře ten Oda s Drakosem. Mají dobrou tu, mají dobrý vibe. I don't really know what it is. I do feel like 3-hit champions, they should have a bigger indicator above their head, you know? Yeah, probably. Ale kámo, Drakos je největší homie. On když mě zaučoval na analyz desku a na castu, tak to byl můj nejlepší kámoš tam. Kdy bude s Tomem zase RuneScape? Dneska. Dneska dáme Mage Arenu na 45 minut a pak dáme RuneScape s Tomem. Tome, máš vymyslený RuneScape? Nevím, co říkal. Okay, má jako ultimát Karakan engage, nevím, jestli to bude Razork jde in, proč Razork šel in? Bobby jde taky in, tady jenom prostě zdrhejte a běžte do prdele, proč jde in Jaskar? Kamalo, prostě běžte pryč? Vzali jste objektiv, můžete pryč? Fnatic. Co si koupil Tomáš za goldy včera? Koupil si za to nějaký fedres na rybaření. Prostě můj vlastní bratr mě židákuje nejen na nájmu a na potravinách, ale i na RuneScape goldech. Dívej, tady oni prostě vemou Heralda a stačí back. Stačí back. A Máko jde in. Bobby může jít in, protože má ten, ale Oscar tady, proč jde back in? What? Oscar, prostě Fnatic bingo. Jakýkoliv Fnatic tým, hele, ten tým laning fáze krása. Když se dostanou ahead z laning fáze, nádhera, vyhraná hra, snowball. Protože jsou strašně ahead, ale jakmile prostě jsou even, tak ty objektivy, to je pain sledovat jejich objective setup. Kobiku my na RuneScapeu hrajeme Ironmana, takže my nemůžeme získávat, my nemůžeme tradit s hráčem a nemůžeme získat goldy od vás. Havrane, děkuji za 10. Čauko. RuneScape jsem hrál před 20 rokama na základce, no teďka to mělo 250 000 online hráčů v jeden moment. Jako RuneScape teďka jede jak bomby, zažívá to renesanci. Je to nejvíc hraná hra ever v RuneScape historii. Nikdy to nehrálo víc hráčů. 1300 Ezreal. Set behind actually. Dráček. Honestly, TP down from Dun, but yeah, you mentioned it. Bobby already that pressure point. SK trying to force with a man advantage. It does feel hard to fight this, to be honest. When Kasante is here and he's in front. 3 from Dun a se zase nechávají engagenout, proč tady vůbec jako... Shutdown again. The plan was to just watch, but they didn't break and now a kill to follow. You know who needed that air Dělají, vole. Razork needed the air horn. Tam prostě givujou objektiv, tak proč tam... Tak stojí RuneScape, to je free to play. Fnatic, they do recognize that right now they're in a position where they have a power drop when it comes to their team comp. Kasante is there, if he's in front, he's extremely tanky. Realistically, Fnatic ale Paul má 1300 goldů advantage, protože prostě split pushuje, bere turety za turetama. Ale jako Razork, Oscar by to mohli trošku mít lintit, no. Mně přijde, že oni prostě nerozumí těm situacím v ten moment. Víš, ta situace prostě ty musíš mít split second decision dobrý. A musíš vědět, že třeba tady není dobrý chodit in. Na tom Heraldovi. A oba dva jdou in, chápeš. In this sort of team comp, it is probably better to go Leandri into a more tanky option just so you can buy more space, because at the same time, I don't think you're gonna win the fight by, you know, just poking them down. You kind of just need to keep everything stable so that your Jace, Yone and Ezreal bude mít teďka druhý item Fire Spike, to bude huge. To pak bude silnější než Lucian. Yone 2 itemy, Maokai bude mít 2 itemy. Jace bude mít taky 2 itemy, oni budou mít teďka ty double tírky, double finishnutý. To by mohli forcenout, co by mohli forcenout? A Takana moc ne, no. Jako můžou to forcenout, ale... můžou, uvidíme.
Měli by teďka forsovat fight, když mají ty itemy. Every time Poby goes bot, he's going to be met with TP disadvantage, so it makes it hard for Fnatic to push this lead going because they really need to have. No, oni teďka podle mě forsnou TP na Talie, že forsnou Atakana, aby forsnuli TP. Ale reálně fighti to asi nebudou. Jsou na tom Atakanovi nebo ne? To mě zajímalo. To bude dlouhá hra, podle mě ne. Both sides uncertain if that is going to come through. Recalls there. Okay, dobrý poke. Abbedagge able to get a lot of damage down, so this is good map state for Poby má každou hru Insane CS, no mechanicky je mega dobrý. Vidíme ale, jak to bude potom. Realistically, all you need to do is that when the enemy team or Fnatic in this case, they walk there to set it up, you just need to match it and slow it down a little bit because right now it does seem like Abe is winning. SK to začínají. To nevím, to se uká, počkej. Uká. Ezreal tam není zatím. Ezreal tam zatím není, možná oni ho catchnou. Ne, oni catchou Rakana celou dobu. No, tak to papa SK, to je jako děkuju za líš. Freeman, ultimátka od Barda, Kvečko, boom, double ult, juice, dík za líš. Ten tým, co začíná Atakana, tak je v nevýhodě, nevím, proč ty týmy furt neví. Kamo, SK se nedívali na MSI? Jakýkoliv MSI tým, když ten tým byl ahead a začal Atakana, tak ten druhý tým kontestil to Atakana a vyhráli. Nebo měli největší šanci vyhrát. Děkuju za peníze SK, no ještě Vitality musí vyhrát. Svoby, to se budeš u toho se budeš potit víc, u toho Vitality Giants. Vitality je jistota, jo. Nevím, no. Tam hlavně v ten moment, kdy Rakan se tam nechal takhle napoukovat, tak je to losing. Já jsem právě myslel, že oni kolapsnou na Upseta, který rotuje z midu a zabijou Upseta, to by bylo winning potom. Ale místo stalo se to naopak. Že dneska vyhraje Giants nebo Vitality? Máte vlaječky, můžete ukazovat, kdo vyhraje. Yeah, and when Bard gets the 3-man ultimate, you feel like the fight is already done. It's the longest ultimate in the world. Yeah, and Mickey gets a nice Q flash on top of it. Obviously, the rest of the CC comes through, but the second that hits 3 people, this is why you went for something like the Lucian, right? This is why you went for the mobility, but it didn't connect with Kadui. Kadui just walled out of the fight by his own team. Yeah. Now rotating to both. Realistically, Vitality jsou jistotka, 100%. Nula pochybností z mé strany, jakožto number one Vitality fanouška. Karzi dropne 40 kg. Podle Kidra Giants S tier. No Giants, kámo, Giants by měli být, nebo Giants mají papírově tak dobrý tým, ale vždycky to nějak úplně dojebou. Prostě Giants, jediný, co já vím o Giants, je, že třeba 6 splitů po sobě mají papírově dobrý tým, který by měl být top 4, a pak jsou poslední. Co tam je špatně? To je tam normálně otravujou jídlem, nebo? What, Kadui? Papa Kadui. OK, bang. Divin, už nejde i napsat. Kydl i říkal, že se Giants dostaří ve skrimech. No, říká se to, no. On the Talia, I feel like it's just not enough damage, and Lucian, I still feel like he needs one more damage. Maybe on the IE, and when then Talia ve skrimech byli nejlepší tým, no to je strašně důležitý, ty skrimy, guys. Jako je to dobrý indikátor, ale pořád, když budeš choukovat, tak budeš choukovat. A Jackies má problém s choukováním, bych řekl. He's just trying to find someone who's resetting in a bad spot to just get the littlest tempo advantage, which is the power of Bard. Is the power of Bard and is insanely annoying to play against. Yeesh.
looking on summoner spell book. Loopy does have the TP and the cleanse, so could look to make another aggressive. To tam máš Noah a Jackie, a to jsou dva chokři, no. Nebo jako Noah je choker, ale Jackie je takový prostě, nevím, Jackie hraje dobře, mega dobře, a pak prostě něco se stane v jeho hlavě a nechá se dvakrát po sobě odchytit před fightem nebo na sidelane a ta hra je over. A stává se to strašně často. Ne pokaždý, ale fakt jako často. This is such a strong call because when you're ahead in items and you don't want to give enemy time to buy those items, just force a fight because if they take it, they will lose. Yeah. Just a now Baron instantly picked up. Mickey is here to potentially ult the tower if they want to protect mid. They can just concede it, but Upset's there to cover. Great play from Fnatic. Yeah, 100%. And again, let's go back to the mid lane matchup, right? We talked about it. Poby, can he weather the storm? We were worried. You know, you lock it in early. It seems like it can be a difficult matchup. Jaký hráči by musel být v jednom týmu, aby byla šance na Worlds? Jako nic. Nejde nic. Proti LCK a LPL nejde nic. Ale za mě by to muselo být Kana, Jungle, Eloya, mid lane Caps, AD carry Upset, support Mikix. A Upset by musel být... Upset by musel být... Nesměl by být kokot. Ale to se nefixne. Rozumíš? A nebo Kaliste. All hail Lord Poby. All hail Lord Poby. For Fnatic. Co Inspired? No Inspired by byl dobrý jungle, ale je to Američan v podstatě už. In their attempts to fish for an angle to fight, will find the level of execution they need. Karzi tak rok zpátky, 2 roky zpátky, to by bylo banger. Ale teďka nevím, uvidíme, jak bude hrát Karzi. Okay, zkusili chytnout Oscara, ale místo toho chytli Abedage. Ezreal střílí, pobyde in, možná too deep, ano, rozhodně too deep. Poslouchám tě, by the way, dávej pozor. Jo. Nedostal jsem dres, tak já tady mám nervy, víš jak. Kdybych dostal dres, tak Karzi number one. Karzi number one. Yeah, I mean, they're fishing. This is the most you can hope for when you're at this kind of deficit, although Kadui continues to step up with confidence. Nice McHale's from Loopy. Já jsem si ten dres legit měl koupit v off-sezóně, mě to nedošlo. Za jak dlouho mi to dojde, když to koupím teď ten Vitality dress? Vitality jersey. Vitality LOL jersey. Pro Vitality... Proč mají stake sponzora Vitality, halo? 2000 korun? Ale to ten Vitality dress je fakt pěkný, se mi líbí. Ale 2000 korun? Oni mají main sponzor, mají stake, tak už vím, proč dostávají tolik zaplaceno. A druhý major sponzor je Skin Club. Co ti dá? Já mám problém s těma dresama, že oni jsou prostě to je ten umělá pičovina. To je CS dres? No mně se líbí ten lokařský dres, ale. 2000 korun za dres, ha ti jebe. To je přestřel jak blázen. But right now, it's just so telegraphed. Realistically, you have the Rakan that maybe can jump over Zinzao and find something. And I just feel like it's just so hard. Tam ale my máme nějaký žlutý doma, co kluci nikdy nebudou nosit, ale nevím, proč jim to dali. Ty žlutý veny, ty žlutý mají stake sponsora a traded sponsora a to nepovolí. Rád nepovoluje kick, stake a takové věci. Já ty žlutý dresy vidím. Mám pocit aspoň. Počkej. Ne, počkej, vidím to. Vitality Esports Jersey, bílý, není tam stake. To nevím. Už to actually nenosí. Ukážu na streamu o tom.
the flank is coming from in front of you, which kind of just doesn't make it the flank anymore. And that Jace, wall goes in and yeah. Man, Jace hurts right now. No spíš proč ti ho nepošlem? The only way to engage are from in front of you, and that's not what you A ono to je blbý, když bych měl jiný dres, i když není to zase tak blbý, když bych měl jiný dres než ti hráči, ne? Do MK se vlezeš? Asi jo. Human blender. Asi jo. You know what? Let's just chalk that up to weird things. I'm just trying to prepare you for if you ever cast with Jake. I don't know. Oh my god. Call the man a refrigerator once. It lives in my head rent free. We're calling people appliances. That's the. Call you a refrigerator? I don't know why. Just this man is a refrigerator. I don't. It sounds kind of OP. I think the thing about having an Venite, já to ukážu, jo, to je tady ten. Oh, he said way too much wacky stuff, but love you, Jake. Tady ten to je? Tady ten. Mně se líbí nejvíc tady ten. Jo, tak ten je dobrý, ten žlutý Vitality, ten je dobrý. What is that? What? It doesn't Like, feel look how many saplings are just... Encyclopedia, my guy. That's awesome. It feels like. Aleš AMko jak jinak. Brixy, to, že ty musíš nosit triple XL jako 140 cm trpaslík, neznamená, že se mi jako, co tady zkoušíš, že já mám Mko. Realistically, he can always lit up this jungle like a Christmas tree, and it's again, all they need to do is find out where Loopy is coming from. What is na mě jako projektuješ svoje size v tom, v jerseys, nebo? Didn't really do much for SK at least. Now I would like Fnatic to do just walk with this wave and just keep. Veny, ok, to by se mi hodilo ten dres, to bych koukal s tím dresem furt. A ještě kdyby to Karzi podepsal nějak, tak to by bylo poggers. Nějakou fixíko. Počkej, Fnatic začíná baronka, 6000 goldy, má ult a mají tam čus. Škoda, že SK aspoň nic neskouší, že prostě jenom se přehnou a umírají. Mko nedáš, neblázní. No já jsem vždycky měl Mko, teďka už mám Lko teda. S tím jsem samozřejmě nabuchaný jako kokot, víš, jak chodím do gymu 2,5 roku, tryhardím jídelníček, tryhard 7krát týdně v gymu. Ramena jak vole dělobuchy. Tak už dávám Lko, no, už jako nosím Lko. If the game doesn't end on this Baron, I would be a little bit surprised. Okay, Dracos, is it really good news if it just survived for 5 seconds? It's just like the fakest of good news. Yeah, I mean, you know, people get a last meal before they're dead. Jako volný asi nebude, ale ani ti to nebude začát bříško. Já mám trošičku bříško teďka. Můj sixpack odešel. Jsem dřív měl sixpack, ale to už odešlo. Teď už je to one pack. Ale to je zdravý bulk, chat, to je zdravý bulk. To je mírnej 10% kalorický surplus. To je, ono se tomu říká lean bulk. No to jo, Fnatic mají výhodu, že mají tak jednoduchou skupinu. By mě zajímalo, kdyby byli v té druhé skupině.